Harvey! To máte zase moc to lítání, co? Běžte. Hej, nozy, děkuji. Nozy. Lehni. Já. Víš co? Zůstaň. Lehni, zůstaň. Tak je hodný pes. Harvey! Lehni. Ne, to je špatně, celé je to špatně. Pojď sem, Harvey, zůstaň, Jacku. Pojď sem, Harvey. Lehni a zůstaň. To jsem si moc dovolil, že jsem se na tebe nedíval, že? Tak je hodný pes. Tak jsou hodní chlapi. Dobře. Ne, lehni si, děkuji. Dobře. No jo. Jste moji kluci. Jste moji chlapi. To je můj pes toto. No. Takový lesní. Aha, takový lesní. Takový veliký vlčák krásný taky, no. Tak jo. Pojďte volno, běž.